Hola, takže já vás zdravím od dalšího mobilního ručního vlogu, no spíš menšího tripu do Třince. Protože se tam otevírá nová Verk Arena, tak jsem chtěl vám jenom takhle informovat, protože tam dlouho už nebylo video, no spíš 5 nebo 6 dní už tam nebylo video, takže chci nahrát aspoň tohle, tak to nebo to se chystá, to se nebojte. Nebojte, bude to za chvilku na kanále nebo tak. No takže, to by bylo asi pro začátek všechno a já se budu těšit u autobusu třeba, takže zatím čau. Záběru a já se těším u dalšího videa, takže nezapomeňte na ten like, popřeji, odebírejte a nepustili, takže učet prosím.